Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa, tady je pokračování našich miniher s Raptorem. A dnešní Čau. díl, tady mám pana Sepiu. Čau. Takže, co jsi pro nás připravil? Dnešní díl jsem si pro vás připravil takovou minihru, inspirovanou youtuberem Cheap Pickle. A Marvexem. Budeme se morfovat v různé moby a budeme se snažit schovat. Následně bude jeden hráč, který bude nás všechny ostatní hledat a bude se nás snažit zabít. Tento hráč nesmí zabít moby na potkání, může zabít maximálně 3 moby, když zabije hráče, tak se mu doplní život. A vlastně to budeme hrát na čas a jeho úkol je prostě zabít všechny za co nejrychlejší čas. Dobře. Tak jo. Jako další, tady mám na druhém obrazu zapnutý kolový her, což vy bohužel nevidíte, protože můj počítač není dost dobrý na to, aby se mohl zapnout natáčení. Ale je tady. A jdeme si teda vylosovat, kdo bude hledat jako první. Doufám, že to nebudu já. Když to bude tak, to bude špatný, opravdu. Jsem to já. Tak to jsem velice Tak jo, rád. tady máte čestky. Každý si vemte všechno, co je v jedné z těch čestek. V těchto čestech, tak tyto věci si můžete používat jako chcete při hledání. V průběhu, v průběhu hry. Ano, Ahem. jolko. Tak jo. Dám vám 30 vteřin na to se schovat. Dobře. Tak jo, čas začíná za 3, 2, 1, teď. Že minutu? 30 vteřin. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jasný nový rok, jdu hledat. Tak jo. Pikolou za pikolou. Nikdo nesmí stát. Nebo nebudu hrát. Počkej, jo. OK, to vypadá docela léčit. Ale nevím, proč chodit tak moc teda. Mhm. To je legit. Ještě tak tam hoď stopky. Jdeme na. Ještě tak tam Mám hoď stopky. stopky. Já myslím jakože do editu. Jo. Střih. Tak jo. A to, co bylo u prvního dílu, u toho byl battle, pro prohranýho vybíráte úkol. Teď byl ten, kdo prohrál jakoby. Ano. A zatím byli úplně a nenapsali nic. Mhm. Sepio, jebe ti. Jo. I see you. Můžu mít otázku, může se v průběhu hry měnit za jiné zvíře? Určitě. Dobré vědět. Počkej, jak jsem tě ztratil. Ok, on běží někde tady. Dobrý, tak jsem ho našel. On musel pát. To by se měli prvního. Taky možnost. To seš ty ta ovce, co tady běží? Jestli seš Jo. to ty, tak Jo. jo, počkej, já ti dám rychle opečku a dej si to spektátora. Jo.
Jsem trochu posral, no. No, Jo, tady jste vypadly ty věci. kolik času ještě chybí? To je podle toho, že čím větší budu mít čas, tím líp je to pivo. Že prostě ten, kdo bude mít nejmenší čas za hledače, tak prostě ten vyhrál. Nice. Jsi měl by namodovanou hlavu. GG, moje časomíra, já jsem si nestihl stopnout čas, ale dejme, to mohlo být tak 3 minuty 10. Tak to je jasný, že to Takže vyhraješ teď celý kolo. Moje je 3 minuty a 10 vteřin. No, takže teď bude hledat Sepia nebo já. Tak Já jo, už směj se zpátky na hráče. Tak jo. Tady máš kamenný meč, tady máš ty kamenný meč, tak kdybyste chtěli změnit na něco. Sepia našel ho první. No jdeme točit, ne? Nebo chceš jít ty? Sepia? Klidně. Tak pojď, tady pod tím logem. Máš svoje věci. To je prázdná česko, tady venku. Vem si jen jakoby tu horní polovinu. No tak můžeš dolní, jestli chceš. Máš tam ještě jednu enchantovaný zlatý jabko. Dobrý. Tak jo. Hej. Vem si svoje věci. Tak. Ty se zavři a dávám zase 30 vteřin teda. Tak jo, začínáme. No. 4, 3, 2, 1. Můžeš. Můžeš hledat Sepia. Dobrá. Tak jako vlastně šel, který to leze po žebříku. No tak. Může... To ne? No. No, Já myslím, že vím. To Jolka. Mám takový pocit, že vím. Ale tak nevím. já vidím Sepiu, já vidím jeho nametag. Teď ho vidím celýho. Čau, já tě vidím. Takže vidíš, kde seš? Když se pořádně rozjídneš, tak je taky uvidíš. Ty jsi mimo úplně. Teď už ho musíš zabít, že jo. To je tvůj první život. Buď bude plusový nebo minusový. Já jsem se ale... Já ti dám. Ale se lekl, hej. Dám ti na 10 vteřin, a dobře, to zvládnu. No tak ne. Tak máš minus 1 život. No. Kolik má 3? Mhm. Kolik jsem měl já vlastně čas? Minuta 30, že? Nebo kolik? Ne, 3 Moc. minuty 10. 3 minuty 10 jsem měl. Ty vole, věděl jsi to. Čeká, já si tady rychle zapíšu svůj čas, abych věděl. Jako, on kdyby se pořádně rozlídnul, tak mě uvidí. No. A já mám jako jasnou schovku, že prostě tady by ten můj mob prostě v životě nebyl. Tak mám jeden Máš poslední jeden život. život. Na ty životy bych to asi nehrál, necháme to na ten čas, prostě to, dohledání, ale nezabije prostě všechno, co uvidíš.
Zatím hej, ty jsi úplně mimo. Když tak to tam editor za... Přibliž ho tam. Čau, tady jsem. Přibliž to, dík. Čau. To bylo svinský tohle. Tak počkej, pěkná kurva. No je to strašně rychlý. Ale moc dobře to se zdá moc daleko neodpoletnul, teda musím říct. Hej, Ne, kolem tady mě, nejsem. kolem mě Tady nejsem. několikrát prošel. To je Ne! Se nestihl to. Takže chcete říct, že já to vyhrál? Ne, však jo, však on ty koncepty já se snaží najít ještě tebe a půj mu běží čas. A pak budeš ty na řadě a pak tobě bude běžet zase čas, víš? Ty kdo nechápeš, jak to funguje? Chápu, ale já jenom prostě. Já tak jsem si myslel správně. Myslel jsem si to správně. Myslel. Jo, myslel. Ty vole, on byl tak těsně vedle. Byl no. co mi- Já svým, a svým. Brosme KFCčko. Tak ne. Tak nevíš. Kolik máš Zdáváš čas? se? Kolik máš čas? 4,20. Asi jo, hele. Vzáváš se? No když možná. Když se vzdáš, tak ti to přidá 1 minutu do času. No ne, No, tak to ne. zkus to. Nemůžeš! Já jsem chtěl se hitnout tebe. Nemůžeš, ale. 45, Chtěl jsem 45. hitnout tebe. Chtěl jsem hitnout tebe. Ale hitl Já ho. nemůžu, ten tvůj vole kamarád tam vole vlíkl tebe. To se snažil... Jo, ty ani nemůžeš lítat za toho papuška, ty musíš dotit mezeňk, abys lítal za papuška. Aha, tak ono. Uznáme mu to nebo ne, že zabil 2? Jo, uznáme. Tak to prosím tam vlíklo, hele. Pokud jsi to neuznal, tak já bych chtěl pak něco neuznal. 4,35 to je teď konc. Mhm. Je to prostě ne, já kdyby jsem neříkal, jak kdyby jsem ti neradil, že mě to moc daleko nepojede, tak bych to možná měl. Dobrý, Sepio, úplně spodní čestka, máme tam věci, jo, kot si běžme s tím to. Tam nemám nic. Já tam nemám nic. Kde mám, Ty čestce. Ještě Máme- fotím. Je tam, a jo. kde mám jako ty věci? Tady musíš zničit ty 2 logy. To je na prodloužení videa. No, vem si to. Vem si to všechno. Tak jo. Běž se schovat a zavři dej hlavy. Tak jo, 30 vteřin nám začíná právě. Počkej. Technical difficulties. Teď. Ještě bych se vás chtěl pozvat na Minecraft server, který se bude rozjíždět jménem Eldoria. Discord budete mít v komentářích, byli bychom rádi, kdybyste se tam připojili. Děkuji. Takže, Teď. už jdu. Já budu hodný, já si změním schovku, protože to mě fakt jako extrémně OP. A!
Dobře, neměl jsem být hodnej, neměl jsem být hodnej. Se vrátí na svoji předešlou schovku. On prostě začne mlátit první kočku, co vidí. Já jsem zapomněl utíkat. Jsi zase kočka, jo? No, Mně to tady já došlo, nebudu že to bude, hodnej. mně došlo, že budeš. Já jdu na hajzl schovku. U které nemá šanci mě najít. Nebo ne. To není senda takhle. Já jsem ho chcípil kvůli tomu. Ale já ho viděl. Když tak se podívej do videa, já ho viděl. Under Eye. No ale nehejtl jsi mě. Víš, co tě rozradilo? No, Hlava. hlava. Jo, No ta hlava je strašně zabijácká, no na tohle. ta hlava tě rozradila. Já prostě jdu, já se podívám do dálky a vidím slepici, co otáčí hlavu na krávu. A tak to bude den sníh. Smatl tě aspoň ten golem. Ten golem trochu. Sepo, pojď se na mě, jestli mě najde. A říkáš, to bude hajzel schovka, že to bude někde. Myslíš, že mě najde? To není. Co chtěl použít perlu. Ale perla Už je vím, kde svině. seš, ty seš ten papoušek. Jo, a já jsem v tom jezeře taková ta malečká pufferfiška. Ty vole, taková. Ty vole! Čau. Já se do tebe stejně netrefím. To vím už teď. Já bych mu hrozně chtěl poradit, ale nebudu. Nebudu to dělat pro Rolce, těžší. Ty jsi Tak se ode mě ten šípal zjazil. Jo! Aha. Ty kur... Ty kur... To bylo Ale vtipný. vy vůbec nepoužíváte ty itemy, co jsem vám dal. Já jsem použil perlu. Dostali jste NDPLu, dostali jste to. Dostali Já jsem jste použil to, dostali perlu. jste Invis a nic z toho jste nepoužili skoro. Já jsem použil perlu. Jedině jsem nevěděl, že ubírá víc než 2 hápka. Nebo aspoň 2 hápka. No, Jelikož slepici. či já mám regeneraci toho totemu. Kolik mám čas, jenom tak. 4,50. Ty smrčku. Ale ten papoušky bych zakázal, hej. Jo. Jo, Jako tak jo, tak poradě, jak jako já se po- změním. Já mu poradil odlítnout na druhou stranu mapy a změnit se na něco jiného. Co? No fajn, no, chceš fight? Chceš fight? Kurva, nemám životy, protože to nedal životy. Tak to zbrokoučoval. On dal 5-10. Hm, Jestli to hrát ještě, jenom si for fun. jo. Jo. Jo, to je jíst docela zábavný. Tak jo, tak já hledám. OK. Tak počkej, tak já ještě rychle dám další ty, že jo, itemy. Mhm. Já si to vždycky můžu nechat ještě ty ondovy věci, Já on to jsem ho moc spal, nevyužil. Hej, tak ty... Já nevím, prostě, No. Ty tady je kód spawn egg, to jsou jako Call of Duty spawn egg, jako nebo co? ono je škoda, že největší inviska je na 3 minuty pouze. To znamená, že nejdoby je tady na 45 vteřin, tak to dám spíš, to bude lepší. Aha. Však pořád měl každý to samý, takže nepoužíváte itemy, co to vám já dám, za to už já nemůžu. Hlavně byste mohli dát do taky totem celou dobu, on ten totem nejde vidět. Aha. Tak. Dobrý, pojďte si pro věci. A to se byl dobrý, hej, jak se prostě dá. Takže, schnutí Rolka poslední místo, Sepiák druhý místo, já jsem první místo.
tryharder. Já nevím, Dobrý prostě, šedý. oba dva jste byli ovce a oba dva jste prostě měli blbě hlavu. My jsme nebyli ovce. Tak Sepi jak byl ovce, ty jsi byl vesničan. A tak jsi měl blbě hlavu. Na super věc se ještě vydrž. Běž, běž. Tam doufám, že to bude mít co víc no to konec. Ono původně jsem to chtěl udělat tak, že by to bylo na body. Že vlastně jakoby já budu hledat, že na tom budu hledat. A prostě toho, koho najdu, Sepio. jako posledního, tak ten dostane bod. Sepio. A vlastně, že jsme byli jenom 3, tak by to nedávalo moc velký smysl. Creeper bych nedával, to bych nedával, hele. Peaceful mod. Ty jsi to řekl. No však, stejně. Je ne peaceful mod. Takže by tě hned našel. Dobrý, dávám vám no, 30 sekund. Teď. A nebo můžeme pak ještě lidi udělat druhý díl. A to tak, že budeme to dávat na body a ne na čas. To by bylo asi lepší. Jo, to je dobrý nápad. Že nechat ty hápka, že prostě 3 hápka. A dát tam ty body spíš. Že prostě koho najdete a koho ne, že jo, s těma 3 hápkama. Tak dáme na příště. 2, 1, konec. Jdu hledat. Měl blbě nakřivenou hlavu. Ne! Nice. Já bych to asi měl přestat tak potit. Měl bys to přestat potit, hej. Tak jo, jsem si ještě soustředit na ty hlavy. No tak dobrý, no ale tak tohle to nemůžu prostě přehlídnout. Já jsem tě chtěl vyděsit, víš? Jsi žád. Ty věři se dají dobře. Tě vidím. A já tě vidím, pořád tě vidím. Ne! Glowing efekt. Už tě nevidím. Ne! Počkej, já dám rychle time set day a vydechni. Jako slavíme for fun, takže to ani nemám na čas vlastně. Tak nevím, proč to tak moc potím. Sepio, utíkej! Utíkej! Hej! Já bych si tě nevšiml, kdyby se nezačal utíkat. Já tě zachráním. Co to? Ej! Nech to. Jo, tak dobrý, no tak. Díky Ondo, kvůli tomu jsem dal kill, neměl 2 životy. Mě hitnul, tak já jsem si že to udělal tak jáva, no. Nech ho! Kamo, nech to ale. Tady, za Ej, tebou, to video. za tebou, Když jsi umřel, tak neskoušej. za tebou. Ne! Sepio, já tě pomstil. Ne! Já se To je jako obětoval. další itemy z bedny. Ne? Protože já už jsem ti využil, že ty si využil jeden totem. Ne? Tak ale řekli jsme si, že nemůžeš jako Iron Golem, že můžeš využít Iron Golema tak, abys zabil ostatní. Jsi říkali mimo video. Hitnul jsi mě, hitnul. Jak hitnu si říkal? To zase proměníš jako Iron Golem, co je bez to... Bezdí. Dobrý. Konečně. Dobrý, tak jo. Dobrý. Jdeme to.
Kdo chce teď hledat? Kdo chce hledat? Sepia. Tak běž do domu. Vydrž. Tak já mám dokonalý místo na schovku. Dobrý, pojďte to. Počkej. Ty vole, Jo. co to bylo? Proč jsem tak vyletěl? Jo, až na to, že lítající nemůžeme používat, to jsme si to řekli. Ale já se nemyslel to netopír, ale to je jedno, mě jde o to, jak se Ne? vyletěl. Okay. Mě jde o to, jak se vyletěl do výšky, mě to, jak se prostě vyletěl do Já se s vámi prozatím loutím a uvidíme se příště. Čau. Čau, čau.